kulturním domě v Lučíně byla zahájena nová tradice v podobě minifestivalu amatérských divadel. Během dne se představily tři soubory, mezi nimi i divadlo Devítka. Soubor má 3 roky, hrajeme 2 roky, čili první premiéru jsme měli na jaře v květnu v roku 2010. Jedním ze 3 představení byla groteska s názvem Mátový nebo Citrón. Francouzská komedie z prostředí divadelního, trošičku to bude možná překvapení pro diváky. Já tam hraju Monsignora Desjardins a je to takový začáteční herec, který v životě nestál na jevišti. A s tím vlastně přicházejí ty komplikace a ty komické situace, takže jim to kazí a tak dále. A on je i v osobním životě takový trošičku magor. V podstatě jako já. Manžel pryč, jaká šance? To jsem ani nedoufal. To mi jistě dovolí ukustečnit můj plán. Pořadatelé akce plánují zařadit tuto událost do kulturního kalendáře města. Promiň, drahušku, pokoušela jsem se schovat. Z Lučína Markéta Aníková.